Ahoj, já jsem Maky a chtěl dneska zase u Minecraftu s Vendou. Čus. A máme tady dobrodružný Minecraft a začínáme to tady někde, kde je vlastně beacon, ale je zelený, divný. A v podstatě bys mohla říct, že to je nová série, Maky. Jo, je to nová série. Jsem zapomněla. Máme tady beacon, trošku jsme jakoby chodili tam, kde jsme skončili. Vlastně první díl byl u Vendy, takže u Vendy vlastně uvidíte začátek. A mám plný inventář. No, tak použij ten backpack, on je dobrý docela. No, já už ho mám plný. Ježíš. Já no. Za to nemůžu. Zbíjaj se mi kraviny, já sami chci stromy. Ne, kraviny, jo. Koukejte lidi na to. Počkejte. Kraviny, no. Tomu říkáte kraviny, mám jo, stromy. Jsou kraviny. Víte, že jsem prostě uchylná na ty stromy. Jinak, ale tady tohle to není asi beacon, já koukám, že nějaký environmental... Akumulátor. Vůbec nevím, co to jako je. Taky nevím, ale je tady čestka, už ses do ní koukal? Počkej, já tady schválně, ještě ne, já se jenom kouknu, jestli se náhodou pod tím právě něco není, ale, hele, z nějakého evil craftu, vůbec to tady nevím, k čemu to je. Maky! Co? Hele! To co to je? To je morče! To je morč! Já chci morče! Oze se! On se přišlo schovat! Já chci ven do morčátko! Proč chceš morčátko? Já chci morčátko, ty jsi to je úplně úžasný! A zráti! To je ňonček! To je hustý, co? Jo! Taký malý prasátko! A já udělám jenom. No, nezabíjej tak jo, ho. Tak ho tady necháme. Co máš vůbec snížesce? Věci, které absolutně neznáme. No hlavně voda tady je. Vůbec se chápu, k čemu je třeba voda. Počkej, já tu vodu jsem tady sebral. Ale ne, pít jí nemůžu. No nevadí. Tady ty krystaly třeba ty vezmu, ty už mám nějaký u sebe. Aha. A... Ocelot statu. To si vezmem, bude sranda. Dobře. Pozor, máme tady zase růžovýho slajma. Jo, Maky. Z toho jsem teďka dostala věci dobrý. Maky, vejdou na mě furt. Dobrý. Ale, já nevím místo, čeho to mám dát. Vendo, já nemám místo. Já to vezmu, jaká místo, v pohodě. A kde seš ty, jo, tady. A vlastně z toho slajma jsem dostala tohle. Dobrý. Jo, lepší tu, jo? Jo, a já ranovou mám. Cože? Jo, si to je roztomilý. Tak jdem dál, Vendo. Jo, jdem se kouknout dál. Tak a co jo. Máme dneska v plánu, Maky? Asi jít dál, bych řekla. No jakoby, chceš prozkoumávat, nebo už se usadíme, ne, nebo já jak? Chci prozkoumat, no i když já už nemám místo, bychom se měli někde usadit, co? Ono jako na féra, nechci nic říkat, ale ono tady jako zatím teda... Je to furt jedno a to samý, jo? No takže... dobře. Měli bychom se asi někde jako usadit, ale ani se mi nějak v tom biomu moc teda jako ještě nelíbí, nechce. Veď mě taky moc je to ne. Takový, vlastně, že tady se ten biom je... Všude samý stromy. Jo, pojďme doprava, Maky, já bych šel někam doprava, protože tam jsme nebyli. Tady máme ten maják, že jo? Čekaj, kam jsi šel? Tam. Doprava. Už tě vidím. Jo, tady jsem šla. Jo, aby jsme šli jakoby v podstatě nahoru... Je chamelon zase zelený? Jo, byly tady dva. Jinak koukám tady andezit. Šma, kudy jdeš? No rovně jdu. No, ale strašně divnou cestou. Rovně. Všude skáču. Se sekám. Bože, ty jsi vybral tak debilní cestu. Rovně? Jo. Boha. A už mě bolí normálně prst od toho, jak furt držím ten odstrel. Ježiš, zase žába. No, tak se od ní drž dál. Ty žáby jsou zákeřný. To je pravda. Byla nějaká tmavá teďka. Teďka jsem pod stromem. Našel jsem berana. Našel si berana, jo. Já nevím, kde jsi tam. Ne, chodíš strašně divně, Vendo. A nikdo furt rovně, co děláš? Nejdeš rovně. Jo. Ne. No nicméně, tady ještě si neukázala, co to tam, je to prase nebo jo, co to? Jo, to je prasátko, růžový, předtím bylo strakatý, ale tohle je růžový. Jsme v podstatě ještě neviděli ani jako jo. U mě, Maky to tady furt obhledávala, to bylo hrozný. Jo, a prasátko. Tady se to jmenuje sov. To je prase prostě. Jo, a lidi tamhle vidíte nahoře, tak jsou tady i klasický vosy, nebo včely. Vendo. Spíš včely, co? Cherrywood.
Co? Sherry boot. Tak si ho vem. Ale už nemám místo. Já ti říkám, že to je úplně zbytečný na začátek brát stromy. Není, já chci sapling. Je to úplně zbytečný, protože pak to... co to tam vidím? Nevím, já chci sapling. Vidím na map... Já lítám, proč lítám? Já nevím, proč lítáš. No to bys měl vidět, máš být u mě. Jo, aha, to dělá ta kytka, ne? Já nevím. Já lítám, Vendo. Proč lítám? Fakt, to dělá ta kytka. Aha. Tak tu kytku chci, ale spadnu do vody. Já nemám místo. Já jsem něco našel. To je super, že jsi něco našel, ale že bys mi pomohl brát věci, tak to ne. No, tak já nechci brát zbytečný věci. A to nejsou zbytečný věci. Stromy jsou. Ale ta kytka lítací ne. Dobře, no. Jinak, ale chci ti ukázat jednu věc. No. Portni se na mě. Nemůžu. Proč ne? Nemůžu. A proč ne? Ježišmara, těch kytek tady je. A žádnej sapling. Ne. Mám tady i třešně. Tak si mě portni. No, a ty to neumíš? Ty něco chceš, tak si to udělej. O, co to je? Meteorit. Hustý. A chceš lítat? Ani ne, díky. Už lítáš, smůla. No, ale já nechci. Smůla. Jinak tady máme dokonce, koukám u toho i normální kobl. Oh. A možná by toho mohl být i klej. Mně se to právě seklo. No, koukám, jak lítáš. Aspoň konečně lítáš i ty. Dobrý. A jo, normální tady. Vůbec, jo, a tamhle nějaký obří hrad nad vodou, vidíš ho? Nevidím, ještě tam nejsem boha. A jo. Hustý. Což to je, jako vůbec totálně nechápu, jako co je. Chceš mít zombíky? Ne. No tak, bejt tebou, tak dám jiné počasí. No, jo, jasně. Hele, a tam bychom se i dostali. No, nepovídej. Hustý. A nejdem se spíš vyspat? Ne. Proč já ne? Nemám postel. A tak proč jsi si ji nevzala? Jsem mi už nevešla, smůla. Ale dobrý, o to tak, když stačí jenom já. No vidíš, a ty bys furt chtěl po mně, abych chrápala. A kouknout se do toho meteoritu nechceš? Ježišmarja, tak tam běž, ne. No dík jdu. No nešel, ty jsi šel pryč, tak jsem šla taky pryč. Ale o to nejde, protože potřebuješ mít nějaký special krumpáč na to. Asi diamantovej, ne, level obsidian. Aha, ty tady můžeš ničit obsidian. A jo. Gustý. Zajímavé, zajímavé. Tak jo, tak jdem kouknout do toho hradu. Jsi do toho hradu, jo? Jo, to mě hrozně zajímá, ale předpokládám, že tam budou asi hodně zombíků. No, to asi jo. Uděláme si loďku? Jo. Ale já nemám dřevo. Jo, a nedu bych se ti hodila, viď? Ne, tak já si to klidně udělám, ne, mi to jedno. Ne, v pohodě už mám. Pohodě. Kde pak seš? Už mám loďku. A už jedu k tomu. A mě neuděláš? Už nemám dřevo. To jsi neřekla, ale. Se nemůžu ani otáčet. Bože můj. Tak tam jeď k pak tomu. Pak si musím vypnout chat. Tak tam jeď k tomu, já se na to portnu. Dobře. Strašně se blbě, jo aha, to dělám já. A blbě se plave s tím. Tak tam pak řekni, až tam u toho budeš, protože já už tě třeba nevidím. Jo, můžeš. OK. Strašně se s tou loďkou blbě plave. Už jedu nahoru. Ježišmarja, počkat. To bude asi chvilku trvat, než tam dojdu. Jo, to asi jo. Tak jo, jsem tady nahoře, ale problém je to, že ono to teda jako je jako tryská jako voda. Takže připrav si bloky nějaký a ať si můžeme něco postavit, Maki. Hodíš tam nějaký pod to? A pozor, umíráš. No počkej chvíli, mě se předělal ten... Tak vysmahni. Kam mám jít, díky, ty seš tam nahoře. No abych tam mohla dát ten blok, to nejde. No tak super, tak to celý zadělalo. Málo místa. Když jsi tam byla sama. Nebyla, mě tam něco bránilo, Vendo. Já jsem byl pod tebou, ale. Dobrý, už jsem tam.
No já teďka taky, počkej, jak já se na tebe portnu. Pozor, tady jsou nějaký zombíci. A něco rozbíjejí. Pozor! Jaký pozor? Mně se teď předělal celý ten inventář a nevím proč. Protože si dala asi R-ko. Jo, tady je žlutej kobl. A žlutej igravel, aha. A nebo jmenuje se komaty ite. Co to je za to? Za věc? Radši maky pozor, jo? Protože tam to asi evidentně nebude moc bezpečný. Jo, já to chci spíš tam dát světlo, aby tam bylo. Když oni tam světlo mají? Jo, maj. A flákaj tam do zvuku. Je, už tady jsou, už tu jsou maky. Jo, já tu nikoho zatím nemám. No, tak ty jsi zase úplně někde jinde, že jo? Za to já nemůžu. Dobře, no. Oni tady rozbíjeli dveře. Já vím, no. Tady je skeleton, který má meč i ten luk. Maky, portní mě k sobě rychle, dělej. Dobrý. Ty se sportla na mě. Ježišmarja! Bože můj. To teda hodně dobrý a umírám. No, protože mají armory. Jsem mrtvá. Na blbém místě. No, právě. Hlavně nejhorší, že tady máme i ten PvPčkovej systém z té 1.12, který je totálně na prd. Jo, že musíš čekat, než... Jo. Aha, já totiž tady fightím s bossem, tady je boss totiž. Aha. Tak proto jsem umřela tak rychle a umřu znova. Já jsem teďko tady zabil pár zombíků. Máš bosse? Kde máš bosse? Mm. Umřel jsem úplně na druhé straně. Takže super. Ne, taky sem nejdu. Jivoj, tam mají do háje. Ne. Tady je boss. Maky, seber si věci a jedu dolů. Jo. To nemá smysl. Beru si věci, tohle nechci, tohle taky nechci. Oh, tady je i červený maso. Hustý. Ještě něco nechci? Tohoto tečko nemá smysl, protože ono je to strašně silný na nás. Jo. Takže můžu skočit bungee jumping? Jo. Juhu. Ale mě stejně asi ten něco zabije. Mě zabíjí skeleton jeden. Jsem mrtvej. No ale na mě se už nemůžeš portnout, já už jsem dole. Já jsem taky byl dole. Aha, tak dobrý. Já, oni jsou i tady. A utíkáme! Já si jdu nejdřív pro věci, no. Já se ani pro ně ani nedojdu. Tak se vezmeš pak. Kdy pak? No, po videu. Dobrý, už je mám. Už je máš, tak super. A kam teďka frčíme? No to já nevím. Ty chceš furt objevovat. No tak ty jsi chtěl jiný biom. Já vím. Kádu na pevninu a uděláme si lodičky a někam poplujeme a asi v dalším díle snad možná asi uvidíte už, že jsme se někde zabydlili. Nebo jakoby na tom místě teda. Tak jo. To myslím. Dneska to byl hrozný chaos. Jo. Já už jsem na pevnině. Taky. Ale na druhý než ty. tak smůla, nevadím. Jak já si udělám zase crafting, opět znova. Já už nemám ani tu sekerku, vás se mi celá zničila. Ok lidi, já bych to tady asi ukončila, protože začíná nám tma, stejně chceme na moři a chceme objevovat s Vendou tam, kde jsme se vlastně umístili, vlastně chceme jiný biom. A myslím si, že na druhý díl to bylo fajn, teda trošku hardcore. Já bylo to trošku jako těžší, já jsem dal shift, já jsem... No, vidím. No. A snad v druhém nebo ve třetím díle, tak to už to bude taky lepší. Už budeme zabydlený a doufám, že se vám to líbilo, aspoň trochu. A uvidíme se dalšího videa vlastně, který bude zase u Vendy. Jo, já bych možná ve třetím díle nebo třetí díl i uváděl tím stylem, že budeme už někde připravený se ubytovat. Jo, dobře. Tak jo, uvidíme se dalšího videa, dílu. Takže se mějte krásně a čus. Čus.